Všechny vás zdravím ve světě umělé inteligence a pojďme se podívat, co AI si pro nás dnes všechno připravilo. Podíváme se spolu dneska na dva body. Prvním bodem bude projít si jednu významnou novinku ve světě umělé inteligence, a to novinku, která změní postupně opět svět, a to dneska svět zdravotnictví. A druhý bod bude projít si ChatGPT, hlavně všechny jeho verze a kterou kdy použít. Tak jdeme na to. Zde máme obrovskou novinku, která se udála ve světě umělé inteligence ve spojení se zdravotnictvím. A to takovou, že americká centra FDA po experimentálním provozu interně nasadí umělou inteligenci. Co to znamená? FDA je americký úřad pro kontrolu léčiv a potravin a oni samozřejmě musí každé léčivo, každý lék, každou potravinu, než projde všemi testami, musí právě otestovat, musí schválit, musí experimentálně vyzkoušet, jestli nám obyčejným lidem, jestli můžou dát do běžně dostupných obchodů, případně do lékáren a podobně. A tenhle proces vždycky samozřejmě hrozně moc dlouho trvá a umělá inteligence se bude nasazovat z důvodu urychlení těchto testů, urychlení vyhodnocování těch testů a urychlí to právě práci doktorům, zdravotníkům, testrům, vědcům a podobně. Tady vlastně vidíte celou zprávu a jak vidíte poslední odstavec, co bude dál, agentura bude i nadále vyhodnocovat výkonnost, shromažďovat zpětnou vazbu od uživatelů a zdokonalovat právě tyhle funkce AI. Jak vždycky říkám, svět AI je tady s náma od roku 2012, ale pořád jsme na obrovském začátku. Uvidíme, kam se to všechno posune. Tak jo, to máme rychlou novinku ve světě AI a pojďme na obrovský test všech modelů ChatGPT a podívat se, který pro nás je ten nejlepší. A teď máme před sebou obrovský test modelů ChatGPT, všech modelů. Jaký byl důvod tohoto testu? Sám jsem si vždycky zkoumal, k čemu vlastně kterou verzi ChatGPT použít. Mnoho lidí se mě na to ptávalo, která verze na kterou situaci použít, která je vlastně lepší, která je vůbec ta aktuální a podobně. A většinou, když jsem se snažil nějaké informace zjistit prostřednictvím školení, prostřednictvím online kurzu a podobně, nikdy jsem nedostal adekvátní odpověď. Nikdy jsem se nedozvěděl to, co jsem vlastně chtěl. Většinou mě všichni jenom řekli nebo ukázali to, že mě rozklikli ChatGPT, tak jak ho známe, rozklikli a tady tohleto se mnou vlastně všechno prošli, ale jenom tady tyhle věty dole. 0.3 používá pokročilou argumentaci. Ale nic víc jsem se nedozvěděl. Co si člověk neudělá sám, to nemá. Takže jsem se rozhodl sám na vlastní pěst si všechny modely otestovat a to jednoduchým testem, se kterým jsem se vlastně radil s chatem GPT, pojďme se na to rovnou podívat. Vytvořil jsem si projekt, test všech verzí ChatGPT a úplně na začátek jsem se vlastně poradil, jak to udělat, jaké kritéria použít a následně jsem začal testovat. Vidíte tady celou konverzaci ohledně tohoto testu. Zeptal jsem se, čau, chci udělat s tebou test, plánuji na stejnou otázku se zeptat všech tvých verzí a porovnat výsledky. Půjde to? Chtěl jsem poradit se přímo s modelem, který se bude testovat, ať mě on poradí. Řekl jasně, půjde to. Zeptal se mě, jestli mám už nějaké pravidla nebo co navrhuji. Otázku jsem obrátil na něho, jaké pravidla by navrhoval on. Tady mě vyjmenoval pravidla. Stejná otázka pro všechny verze, žádný kontext, bez následných dotazů, zaznamenávání výstupů a tak podobně. A tady jsem použil možnost takovou, že pokud řeknete vašemu chatu GPT, ať si něco zapamatuje, tak on si to zapamatuje do budoucnosti. Pokud to samozřejmě máte povolené. Takže tady jsem mu zadal prompt. Super, zapamatuj si vyhodnocení bod číslo 6
A vždy, když ti napíšu vyhodnoť dle kritérií, tak půjdeš a vyhodnotíš to dle těch kritérií, na kterých jsme se domluvili. Takže perfektní, mám zapsané. Jdeme na to. Skvěle, pošli mi svou testovací otázku. Tak, a tady je právě už ta otázka. Shrň mi nejzásadnější milníky ve vývoji AI za poslední 1 rok. Všeobecná otázka, nic konkrétního. Chtěl jsem všem těm verzím dát volnou ruku, ať mě vlastně ukáží, co všechno umí. Jaký mají každý potenciál. Tak, pojďme se podívat, takhle odpovídá 4O. Dal mě 6 základních bodů. Následně úplně stejnou otázku jsem položil do verze O3. Shrň mi nejzásadnější milníky ve vývoji AI za poslední 1 rok. Co se mně obrovsky líbí na téhleté verzi, a nedělá to jako jediná, jsou potom další verze, ona vám začne postupně ukazovat, nad čím přemýšlí, jak přemýšlí, vidíte tam ten myšlenkový pochod. A když tak si ukážeme příště. Přemýšlím po dobu téměř 3 minut vlastně hodnotil tu odpověď, vyhledával, analyzoval a podobně a nakonec odpověděl tohleto. Hezky mě to dal podle data, udělal mě z toho vlastně takovou tabulku. Událost a proč je to zásadní. Následně stejný dotaz jsem použil do verze 0.4 mini. Bylo to hodně podobné, taky vlastně ukazoval, nad čím dumá, nad čím přemýšlí, jak uvažuje, kde se právě nachází, na jakém vyhledávači a podobně. Obrovský rozdíl samozřejmě vidíte tady ten čas. Už ne téměř 3 minuty, ale 13 sekund. Taky ta odpověď je o něco jednodušší. Není tak hezky strukturovaná. Pokud si budete chtít tu odpověď přečíst, samozřejmě kdykoliv si video stopněte, přečtěte a já jsem tohleto všechno přečetl za vás a vyhodnotil do tabulek. Respektive ChatGPT mě s tím samozřejmě pomohl. Tak, následně úplně stejný dotaz, ale ve verzi 0.4 mini high. Proces hodně podobný, opět zase přemýšlel, analyzoval, ale nejsme na téměř 3 minutách trvání odpovědi, nejsme na 13 sekundách, jsme někde uprostřed. Minuta 13 sekund. Tady se to hodně začíná podobat verzi 0.4 s tím, že to nemáme tak hezky do tabulky. Máme to ve větách, ale ty data jsou tady. Tak a poslední 4,5, vlastně nejnovější verze, která je v takovém zaváděcím režimu, testovacím režimu, opět shrň nejzásadnější milníky a tak dále, a tak dále. A odpověď. Tak, když jsem měl všechny takhle odpovědi od všech verzí ChatGPT, které jsou momentálně k dispozici, tak jsem se následně vrátil a tady jsem mu to řekl. Tak, mám hotový test, každé tvé verze jsem se zeptal, nejzásadnější a tak dále. Odpověď, paráda, těším se na srovnání a tak dále a tak dále. No, přemýšlím, jak to teď udělat. Máš nějaké nápady? A já jsem měl 2 verze, jak to udělat, ale nebyl jsem si jistý, jestli jedna verze bude fungovat. První varianta je, že ty sám se podíváš do historie chatování a vyhodnotíš každou tvou odpověď z každé tvé verze. Tohleto by samozřejmě bylo o mnoho rychlejší, nemusel bych tolik věcí kopírovat, bylo by to i krásnější, ale zatím mě sám ChatGPT řekl, že tohle možné není. Myslel jsem si to, ale věřím, že jednou tohleto možné bude. Druhá varianta, že samozřejmě já to skopíruju, všechno mu to vložím do chatu a následně mu řeknu pracuj s tím. Samozřejmě řekl, že dávají obě smysl, ale přiznal, že neumí. Varianta 2, ty mi pošleš odpovědi. Doporučuje výhody, 100% nad tím kontrol, je to konzistentní, nemusí přistupovat k historii, zabere to trochu více času. Dokonce je to, co jsem řekl, tak nám přiznal. Varianta 1, já projdu historii, mám přístup pouze k tomuto vláknu. Tušil jsem to,
ale říkal jsem si, hele, možná už by to dokázal, tak zatím ne. Nedokážu automaticky poznat, která odpověď je z jaké verze. Takže jsem to musel i popsat. OK, takže zvolíme variantu číslo 1. Myslel jsem tady tuhle variantu, on to ale pochopil, že myslím první varianta, kdy ty se sám podíváš. Takže tady mě to ještě upravil. Skvěle, jen pro jistotu myslíš tím skutečně variantu číslo 2. On se vracel k tomu mému návrhu, ne k tého odpovědi. Jasně, myslím variantu, kde ti já pošlu ty odpovědi. Tak jdeme na to. Takže otázka vždy byla: shrni nejzásadnější milníky. Perfektní, tady mě ještě vlastně napověděl, na čem jsme se tedy domluvili, jak jsme se domluvili. A ChatGPT 4o, co odpověděla. Vždycky jsem vlastně nahoru napsal odpověď, nebo respektive která verze ChatGPT odpovídá a následnou odpověď. Tady se mě ptal, jestli už to chci shrnout, nechtěl jsem to shrnout, ne, počkej. Respektive, on mě to začal hodnotit. A já jsem mu řekl, ne, počkej, stopnul jsem ho, jinak on by psal ještě dál a dál a dál. Prva ti pošlu všechny varianty a až ti řeknu vyhodnoť dle kritérií, potom se do toho pustíš. Teď už jsme se pochopili, takže znova mohl jsem mu napsat vždycky verzi, kterou jsme použili a její odpověď. Super, odpověď mám zapsanou, můžeš pokračovat. Takže pokračujeme zase. Verze, odpověď, projedu to rychle. Verze, odpověď. Verze, odpověď. Verze, odpověď. Verze, odpověď. A to už by mělo být všechno. Super. Takže skvěle. Přidávám i odpověď z setu GPT-4o mini do seznamu. Aktuálně máme shromážděno 6 verzí. Dokonce vždycky nám vlastně vypsal, kterou verzi už máme uloženou. A teď jsem mu řekl vyhodnoť dle kritérií. Obodoval nám to tak, jak jsme se vlastně na tom domlouvali. Rozbalí table. Vidíme. Vrátím se. Vytvořil nám takovou tu tabulku hodnocení dle bodů, na kterých jsme se domluvili. A následně nám tady řekl, tady je přehledné hodnocení všech bodů a zeptal se nás, jestli k tomu chceme i jeho komentář. Tak samozřejmě využil jsem nabízenou možnost, ano prosím, přidej i komentář. A ke každé verzi body a komentář. Zase, pokud to někoho zajímá více, stopněte si video, projděte si to, já to prolítnu s váma rychleji, a aby jsme se dostali ke konci, kde nám to hezky sesumíroval všechno. Tak, následně se zeptal, jestli chceme i doporučení vytvořit. Opět využil jsem příležitost, ano, chceme. Takže nám říká, pro výzkumníky a technické profesionály doporučuje verze 4,5. Obsahuje totiž technologické detaily, zmínky o reflexních modelech a tak dále a tak dále. Pro manažery ChatGPT 4o, pro studenty, novináře a zájemce o AI 0.4 mini high, pro zvědavé lajky 0.3, pro rychlý přehledné náročného čtenáře 0.4 mini, pro zájemce o praktické aplikace například zdravotnictví, o kterém jsme se bavili na začátku videa, možná, že tam používají zrovna 0.4 mini, asi se nedozvíme. Tak tuhle verzi. Tak a následně chtěl jsem, aby mě vytvořil zucelenou tabulku, kde se rozepíše, která verze je na co dobrá a pro koho. Tak, aby jsme to fakt měli v jednom sešitu, nemuseli nic dohledávat. A jak takovou tabulku z chatu GPT vlastně dostaneme? Samozřejmě, mohl bych dát CTRL, vždycky do Excelu, postupně si to tam všechno překopírovávat, sám si to formátovat. Ale ne, jsme přece ve světě umělé inteligence, chceme používat AI jako nástroj. Nechceme my to všechno dělat, chceme mít robota, který nám bude pomáhat. Takže podíváme se na to. ChatGPT se nás zeptal, jestli chceme právě PDF, Excelovou tabulku, tak říkám ano, super, chci PDF.
Následně proběhla analýza, vyhodnotil, že do PDF to nejde, protože některé speciální znaky způsobují problémy. Takže sám mě navrhnul, hele, pojďme spíše ten Excel. Tak mu říkám, OK, dám na tebe, dej mi Excel. Následně doporučení AI v Excelové tabulce. A teďka jsem mu řekl, že mu dám ještě jeden těžší úkol, protože nechal jsem ChatGPT, ať se sám zanalyzuje. Ať sám sebe zhodnotí tak jako ve škole. Oznamkuj prosím každou tvou verzi. 1 nejlepší, 5 nejhorší, jako ve škole hodnotíme nejvhodnější model pro laika. Dal jsem mu kritéria, oznamkuj to, 1 nejlepší, 5 nejlepší. Tak, která verze je nejlepší pro laika? A baví ho zkoumat AI. Takže šel, začal vyhodnocovat a takhle nám to vyhodnotil. Takže pro laika, pro nadšence AI, který si chce hrát s umělou inteligencí, zkoumat její limity, tak doporučuje nejčastěji používejte 0.3. Výborná komunikace, proces myšlení, uvažování, struktury, výsledného výstupu, laik, kterého baví bádat, tu zažije přirozené objevování. Na druhém místě jsou společně 0.4 mini high a 4.5, ta nejnovější. Mají velmi dobrý rozsah, aktuální data, lidsky psané, mírně formálnější tón, 4.5 bohaté na fakta, AI trendy pro zvídavé lajka ideální jako druhý krok. Následně v druhé polovině se nám objevují 4O, 0.4 mini, 4O mini. Perfektně strukturované, přehledné, ale chybí hloubka, zaměřené na praxi. Takže 0.4 mini opravdu spíše zaměřené na ty vědce, na matematiky a podobně. Tohleto byl svět AI a co nám přinesl dnes. Vidíte, že AI se posouvá opravdu do každé profesní úrovně, už i ve zdravotnictví a pomalu to bude i v nemocnicích určitě a podobně. Zatím se to posunulo na úroveň takovou, že to vědcům pomáhá testovat potraviny a léčiva. Za chviličku nemocnice, budou tam s náma jezdit roboti, věřím tomu, počkejme si na to. Následně pro lidi, které zajímá, kdy jaký chat GPT si zapnout, pokud se nechtějí spokojit jenom s tím defaultním, ale chtějí si s tím více pohrát, být více profesionální, tak jsme si prošli, která verze kdy je nejlepší. A opět, je to na každém z nás, zkoumat si to, ale dal jsem vám aspoň takový rychlý náhled, která verze je nejlepší, anebo berte to třeba i jako návod, jak si cokoliv otestovat. Děkuji všem za pozornost, mějte se hezky a příští video se opět vidíme u něčeho zajímavého. Tohle to byl svět AI dnes.